Vítám vás na zámečku v Linartovech. Zámeček se nachází nedaleko město Albrechtice, 40 metrů od toku řeky Opavice, která tvoří hranici s Polskem. Tady stojíme u toho našeho krasavce. Je to dub, který má 980 let. Je to jeden z nejstarších dubů na severní Moravě a Slezsku. A je to taková dominanta tohohle nádherného parku, který je součástí zámeckého prostředí. A musím říct, že mají lidé volný vstup do parku, mohou kdykoliv, kterýkoliv den a v kteroukoliv hodinu si parkem projít, protože park je opravdu velice zajímavý a krásný. Zámeček se proslavil svými pompezními zahradními bály a slavnostmi a v současné době žije velice pestrým kulturním životem, kdy jsme vytvořili tady první dětskou galerii v České republice a naší snahou je, aby zámeček byl především pro rodiny s dětma. Součástí dětské galerie jsou tady tyto klauni, ale i večerničkové postavičky. Máme tady různá zvířata a děti se tady mohou po chodbě proběhnout a moc se to tady baví. Toto je expozice pana Kutálka, což je jeden z nejznámějších keramiků vůbec. Je to pán, který proslavil Československou republiku po celém světě. V tom jedna z mála stálých expozicí, kterou tady máme. Hoši, vy ani nevíte, jaké vás potkalo štěstí, že jste přišli na tento zámeček. Tenhle obličej si pořádně prohlédněte a hlavně si ho hrozně dobře zapamatujte, protože až se oženíte, tak ho uvidíte velice často. Můžete se podívat i do věže, jsou tam krásné fotografie od polských autorů. Ten jeden říkal, ty tak se přišel, že se oženil. On říkal, no oženil, takže to musí být šťastný, no musím. Expozici darovanou panem Voráčem z Prahy. Je to pán, který nám daroval už 40 těchto nádherných hradů a ještě nám chce věnovat další 20 modelů. Mrzí mě to, co teď řeknu, ale musím vás pochválit, byli jste vynikající návštěvníci a přeji vám krásný zbytek dnešního dne a pokud jste tady na dovolené, tak aby se vám tady líbilo. Ahoj!